Nazdar lidi, vítejte u dalšího dílu českého experimentálního let's play dvojhry Unravel 2 s dvojčatama. Jo, nemůžu držet věčně, nech toho. Hej, já jsem vždycky na tom byla. Hé, co se chytla? Je to slyšet. No právě. Haló? Uvolní lano. Já mi nechci uvolnit lana, lidi. Konečně. Wow, jako musím až skokšit. Oni jsou tak krásný. Hej, vytáhni mě. Já to si zkusím. Jde. Ty jsi do ohně. Ne. Já jsem si říkal, že to jsi nemusela. Musela. Hej, co mi udělala? Co děláš? Ty, no já si myslím, že jsem ta tvoje postavička. Hej! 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 Co se furt zabíš? Nech toho, Ludko. Kdy se zabíš celou dobu ty? Ne. Ale žiju. My žije, vytáhni mě. Hej, sas, proč mě nevytáhla? Tady jenom vypíná se mikrofon. Slyšíte? Ty žloutá. Já ho vypínám z dobrý věci, protože ty tady žveš na video. Myslíš si, že to je, co tam chce, aby všichni slyšeli? Je to. Tak, bude to ne, mě to nechce slyšet. Ještě jednou a já už to vyvíjím. Je z toho. Nemůžeš mě furt vypínout. Co se zabíš? Se, ty jsi první. Tak jsem si můžu se ty zabíš. Mě všichni jsem přežila. Proč jsi zabila? Už jsem byla, ty jsi schválně zabila. Hej, jsi žádný idiot. Že mě chytla? Ne, co se hloupám. Hej! Idiot, který mu to jde. Tak mě vytáhni. No kdo to chodí to? Ale to nejde. To je hrozné. A! Ale mám tam šňůrku, tak mě to asi vytáhne.
Jak projde, tak mě to asi vytáhne. Co se mi stalo? Jestli to mám rozhoupat. Já se musím rozhoupat na tobě. Už je mi to jasný. Já jsem slidla. Tak, přesto? No, však já to dělám. Tak. No to zapomněj, nebudeš se na mě houpat. Pojď sem zpátky. Si to dovolí pohled. Co děláš? No co asi? Teď už jsem tam byla. Tady to buklí, tak jako nebudeš to dělat prostě. Já skočím dolů. Co děláš? Počkej. Uj. Co jsi mi udělala? Nic, co se točí. Přihazuju. Jdem dolů. Hej, mi to leze nahoru. Jak jsi dolů? Co mi děláš? Nech mě se rozhoupat, já se chci rozhoupat. A tě pár, já se taky rozhoupám, je to jasný. A? Co mi děláš? Tak ty mě... Tak ty tam táhneš, tak co si myslíš? Táhne ten válec. Jenom já tam můžu. Jdeš to přirozený přes tady tu pevnou zeď. No dobrý, jdeš to. Co děláš? A. Těžká. Pomoc. Co to děláš? To je válec. Ty to vážně ničíš tu vůbec. Jak se točí? Nic nějak neskáče. Jako předtím, ten to ha? Já nechci mikrofon. Ne. Nech toho, Lucko, ne. Co děláš? Proč vždycky kupuje všechno? A tady bys zůstala tady a já tam normálně prostě... Ani nápad, já se budu houpat. Ne, co mi děláš furt? Jo, no, proč ty? To bude asi dlouho. V začátku jsem byla já, takže... No tak. Aha. A, že si mě táhneš pryč? Přestaň! Přestaň! Nebudeš tohle dělat! Pojď! Pojď vždycky dolů! Nebudeš mě tahat dolů! Budeš za duší!